Takže čus, my vás vítáme u dalšího videa. Silent Hillu. Já myslím, že já budu vítat. Tak to řekni ty. Dobře. Ne, dobrý. Já jsem se na to vlastně dobrý, pohoda. Je to na tobě. Dobře, no tak jsme tady u Silent Hillu zase opět. Fakt? Ne. Jo? A pokračujeme dál. Ještě takový. To je všechno, co chci říct našim milovaným divákům, našim 27 odběratelům. Chci říct, že dvě slova tady si řekl, nebo větu. Tak ty jsi mě rozhodil, jak jsi mi do toho skočil, tak já jsem ztratil úplně nic. Aha, tak dobře, dobře, dobře. Když tak to vystřihnu. To je samozřejmě. A teďka musím, zjistit televizi, teďka možná bude ve videu ozvěna. Protože potřebujeme, aby nám blupl trezor. Nic. Nic. To je špatné. To je úplně potichu asi. Omlouváme se. Jo, krokodýl! Co to je? Kam, jak jsi udělal? To mluplo, a má něco vzad, v tom pozadí. To byla asi tak. Sedulka. Dobrý, jak zase stlum. Já to zase stlumím, až to není v tom videu ozvěna. A teďka jsme asi v nějakém hračkářství, že jo? To vyzerá. Takže tady, tady bude nějaký puzzle s těma vláčkama, tady se musí nějak ho vykolejit, mám za to, a on nám vyhodí klíček, aby jsme se odsaď dostali. Takže tady se musí přehodit výhybka nějak, tady vepředu, počkat, teďka, se to vypadne. A vypadni, běž, jo, spadlo to, a vypadl nám klíček tady, nenapadni úplně. Jsi udělal vlakovou havárii, jo, a zemřelo 200 milionů lidí, cože? Tak já to nemůžu, hlavně abychom měli klíček tady od dveří, že? Tak. Jo. To tam strčí. Bez dvoj smyslu. Ano, přesně tak. A jsme zase dál, tady jsme máme jezdící schody. Který ale nejezdí. Takže to nejsou jezdící schody, takže to jsou... Tmavý schody. Schody, který právě nejezdí. Právě nejezdící schody. Přesně tak. On tady nefunguje ani prou, že? V tom samém dělu, že? Ono většinou asi... Děva. Přečná. Dobrý den. Nebyla tady nějaká šipka, nebo jako, že bysme něco měli sebrat? Ne. Tak. Už jsme, hej, my jsme venku? Nejsme, my se utukáme zase. Takže počkej, takže úplně normálně jsme se zase vrátili zpátky, jo? Ne, to předtím bylo zmrzlé, že jo? Jo. Takže, Michelle mi ne, mrtvá, ne? Yeah. Michelle, kratem, ne, to je Liza mrtvá. To je tamta s tím klukem, jak zmizla v tom, přesně v tom baru, ne? Jo. Ta pak byla ta dálie, no? Jo. Co to ruší nějak? Nemůžeš to ukládat nějak pod jinýma názvama, ty jména. Jo, jasně. Čím se tam řekl? Jako holka z baru a... Holka z baru, holka mrtvá. Holka mrtvá, jako proč bys ještě ukládal, když už je mrtvá? Když tě volá ze záhrobí, jo? No v tom Silent Hillu je možný všechno. Stej. Míček. Hej, čekni moji... nevím... Nevím vůbec, nevím, něco prostě. To je nějaký ten bígl. Jo, to má ty dlouhé uši. Uši. Má smetáky. Tě vláčí po zemi. Tak, a vlastně teďka mi řekni, kam mám jít dál. Tam, odsud jsme přišli. Jako fakt? Já nevím. Ano. Ty jsi mě vědma, vlastně ty to víš všecko. Já jsem vlastně skvěle, já vím, jak to skončí. Fakt? Jak to skončí? Ty to víš vlastně, říkal jsem ti to. To ti přece neřekl, to nebudu říkat tady do kamery. A říkal jsem ti to nebo ne? Nevím. Hej, ty jsi... Já v těch Silent Hillech už mám docela jakože bordel. Samozřejmě, že to vím, jako je. Co ti říkal? Jsem nejlepší. Co to tady je? What the hell is that? Kamera nám natočí? Jo. Kontroluju. Hm? Kuma. Želička na vás teda. Co s tím je jako?
What? Vůbec nevím, co se děje. Tady taky bude nějaký víš co, nějaké to memento tady bude určitě. Ve co? Memento? Memento. Memento. Co to kurva je? No to je tohle, to máš napsat v menu, mementos. To jsou ty věci, které sbíráme, ne? Je takhle. Který jsou vlastně úplně k ničemu, ale můžeš je sbírat. A proč je sbírám, jsou k ničemu? Jsou k ničemu. Aha. Chápeš. Logika, jak pojď na mě. Jsi někdy sbíral věci, které byly k něčemu? Vždycky si sbíráš věci, které jsou k ničemu, ne si sbírám. Známky. Známky, to jsem taky sbíral, ty, jak jsou malý. Sbíral jsi někdy známky? Ne. Fakt ne? Já sbíral zapalovače. Jo. No, tak to je, to je. Jo, nám se orosí zrcadlo. Určitě. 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 Tak ne. Prosím. Určitě se tady bude muset odrosit zrcadlo nebo něco, protože... Nějak nevím. Když dám studenou teďka, ono se to pak odrosí zrcadlo, ne? Když dáš teplo a pak rychle studenou. Ne? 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 Když se to kouří? Pára vzniká z teplý vody a ta pára se chytá na zrcadle. Jo, to jde ještě přehnat. Ha? Takže to mám musí... Jo, teďka už tam něco rosí. Cože? Počkej, oddal to. To je zrcadlově. 1, 7, 8... 9. 9. 1, 7, 8, 9. 1, 7, 8, 9. 1, 7, 8, 9. 1, 7, 8, 9. 1, 7, 8, 9. 1, 7, 8, 9. 1, 7, 8, 9. Jo, 1, 7, 8, 9. Jaký život to číslo? Jo. Tak je easy puzzle, že? Puzzle. To mi taky připomíná, že tady jsme zase tam, kde byla ta mrtvola. Mrtvola, ten duch, jak tam byl. Paralyzer! Mobil, ne? No, mobil? Nejlepší, minule si pojížím si slovíčka, ne? No. A teď, teďka už ani nevím, s kým jsem si to pojížděl, teďka někdo mi říká puzzle. Říkám, kurva, to bylo v Silent Hill, vole, co to doprdy nebylo úplně, a nemohl jsem si vzpomenout, ne? Tak? A jaká ta dodešla osoba, takový, když ti ukážu, jak to píše, to bude hnedka jasný. Říkám, já, kurňa. Jo, zlaté stránky se nám otevřeli. Tam byly nějaké dveře bokem. Bo? Budu se. Tukan, vole! Jsi chuj. Já chtěl vidět, jak piješ, já bych, a budu se hnedka. Už to tuši, že se zakašleš. Já se zakašlel z toho pitomýho ptáka, vole. Už se mi špatně nevyložil. Hej, počkej, byli jste tady, nebo ne? Nebyli, že ne? Takže čus, my vás vítáme u další části Silent Hillu, je to asi part 10, mám za to desátá část. CCA plus minus. V předchozím natáčení jsme se nerozloučili, protože nám se vyblily baterky v kameře. A prostě to. No teďka jsme to trošku nabili, natáčíme hnedka po tom, co jsme to trošku nabili, takže doufejme, že nám to zase vydrží. Nebo že nám to už teda vydrží, aby jsme pokračovali teda dál. Takže... Co teď? Nevím, já se vracím nebo jdu zpátky? Se vracím tady. Tady máme, jo dobře. Ne, blbě, tady. Počkej. Ne, blbě, takže zpátky. Myslím. To je strašně tmavé, já tam nic nevidím. To jsme byli někde pro... Cože? Ne, to jsme přišli, dobrý, takže zpátky. Jo, tady, dobře. Takže tu. A máme se asi do kina půjdeme. Pravděpodobně. No to se půjdem podívat. Co tady dávaj? Forever, navždy. Něco, to je to, nevím co to je.
jsme byli nebo ne? V kině jsme určitě ještě nebyli. Jo. Že jsme tam třeba nešli, je tady něco, je. Hračky. Jeee. Yeah. Pojď. Pojď, chytím tě. Chytím tě. A pojď ven. Jo. No většinou to tak dobře nejde tady. No to ne, no. Už v tom Chorvatsku jsem si to vždycky, nebo v Itálii, jsem vždycky zkoušel a... Ono to vždycky pustí, ta mrcha. Jo, vždycky to pustila, no. Nebo to nechytla nikdy, kolikrát. Počfora. Co se bude dít v kině, hej, já si to vůbec nepamatuju už. Jak už je prostě, už jsme daleko v té hře, tak si to nepamatuju. V kině většinou jsou filmy. Jo, ale v kině v Silent Hill, že jo, co bude v kině v Silent Hillu. Nebo tam budou dávat Silent Hill. Ve 3Dčku. Najdem si 3D brýle a budem čumět na... Hej, tady nám to nějak, to se bliká. Se nám to bliká všecko. Pičo, to je ten začátek? To je začátek menu. Miluji svého tatínka. What the hell? Co jsou za zvuky? Co to je? Tohle. Kurva, byl bych hodně překvapen. Zahnu si, no nikdo nám promítal film. Jaký borec. Zpráva nám přišla zase. Miss you, Harry. Že prostě, že se být se mnou. Že mě hledá asi, nebo že... Ne, že jich chybím teda, tak. Chybíme té dále. Hermioně. Jo, přesně. Chybíme jí. Takže musíme asi se s ní setkáme za chvíli. Teda už bychom měli být v té hře skoro u konce, jo? Měli bychom být, no u konce, no myslím teda, že bychom měli být už docela daleko. Celkem za to. No, jako ta hra mě baví, ale už bychom to chtěl mít taky dotočené, že jo, jako. Tamhle se něco šumí, popravo. Kde? Už to už seš moc. Tady? Počkej, půjč mi analog. Tamhle přímo. Tam jak svítí baterka. Jo, tam to by něco zase zazdí, ne? Nebo za autem. To je tu, ne? Jo. Něco leží zas. To, tak toho jsem si v životě nevšiml snad možná. Předej cápek. Jo. Mekre. Oh, shit. What is it? It's... Shit. Oh, shit. What do we tell her? Shit, co je? Shitu je pořád. To jsem zvládnul přiložit nějak jak však šiátu asi. Ale vysvětlovat to radši nebudu. To je nejhorší, že já... Já si to jak tak přeložím, ale vysvětlit to je horší, ty vole. Co je to pawn shop? Jsou zbraně. Že jo? Gun je zbraň. Ale pavun je taky něco takového, ne? Pav? Tady nic není. Jo, tady tohle? Aha! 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 Hala, hala. Ojej. A jedem. Pst. Jsou cheaty. Cheatovací. Tam bylo ještě něco. Brouku. Kde? Vpravo. Tady vlevo. Tamhle. Do druhé strany. To je jedno. Máš štípačky u sebe. Máš u sebe štípačky. Jasně. Když jsme to přecvakli. Každý den. Jo. Tu je něco, no. A klíček. Prsten. Prsten. Ojaj, tak z tohohle z toho by... Tohle z toho bys nechtěl? Tak z tohohle z toho by se jeden můj kámoš totálně posral. Ano. Ten je, ale ten je pěkný. Že bys takový nechtěl, jo. Vypadalo to dobře. Podle mě jako já prsteny už jsem skoro v životě nenosil nikdy. A ty jsi tady ve... Ty máš stovky. 100. Hele, to je ten papagaj. Ne! I stejně ty barvy tam jsou, no? Jo. Hustě kruto přísné. Naše Cheryl. Fakt? Hm? Hustý. Hustěrna. Cheryl. Cheryl, teda. Zlatíčko. Jo, tam asi je, jo. Už jsme ji našli? Asi jo. Šibý konec? To ne. Konec si pamatuješ, takže... Tak kdo? To je ten Dalie? Harry? To by bylo se vypadat. Jo, to je Dalie? To nejdalie, ty tam měl úplně jiný účes.
Říkal jsem, že jsme něco zase změnili ve hře. Ne, tak ji nezná. On se... Kde Cheryl? Že je možná v tom, jak jsem v majáku. Co tady děláš, Harry? Hledám Cheryl. On ho zná? To je můj dům? Jo, asi jo. Vypadáš hodně dobře. Kdo jsi? Ty jeho manželka? Píše. Nezas! A užij si to! Jo, těším se na to strašně moc. Super. Teď čím dál tím častěji tady v té hře. Že jo? Jako zase asi by to byla nuda, no, kdyby si to... Víš co? Asi to hrajeme na hovno.